Ve studiu teď vítám Karla Drbala, imunologa. Dobrý večer. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Pane Drbale, proč neudělal očkování tečku za covidem v Česku? Protože se jednalo o falešný předpoklad. Kdyby si zodpovědní oficiální místa udělali analýzu včas a četli i ty původní studie, které se schvalováním vakcín byly učiněné, tak by věděli, že vakcíny nebyly konstruovány proto, aby bránily šíření viru. To je primární informace. V jarní vlně už bylo jasně vidět, že i očkovaní můžou šířit virus dále. A postupně, jak se proočkovala populace v mnoha zemích, tak vyšlo na světlo, že i ty země, kde jsou velmi dobře proočkované populace, jako Izrael, Singapur, tak se rozhodně nemůžou bránit druhé vlně a další následné vlně. Čemu to brání? Nepochybně je získání informace pro imunitní systém našeho těla a tím pádem tedy i snížené dopady na naše zdraví. To znamená hospitalizace, případně přítomnost na jednotkách intenzivní péče a úmrtí. Ale ani tam to není stoprocentní. V biologii nic není stoprocentní, vždy se jedná o poměrná čísla. Já kdybych vám mohl ukázat graf, jak to vypadá dnes u nás v České republice, tak vidíme, že ti lidé, kteří jsou proočkováni, kteří prodělali infekci, tak přibližně 1:2 ty očkovaní se také vyskytnou na jednotkách intenzivní péče a také umírají. Ti, kteří prodělali infekci, tak se tam vůbec nevyskytnou. To znamená, vidíme naprosto jasně v datech a viděli jsme to i v jarní vlně fakticky, že ti, kteří prodělali infekci, tak pro společnost i pro sebe samotné jednoznačně tvoří menší riziko než ti, kteří pouze dostali vakcínu. Pokud to pro ně dobře dopadne při tom prvním případě. Přesně tak. Což je samozřejmě věc, která je nutná zdůrazněvat, abychom nebudili tady dojem, že prodělaná nemoc je tím žádoucím. Ale u nás populaci jsou to stejně velké skupiny a to právě, jak jste říkal, jak jste zmiňoval, vyvolává napětí mezi oboma těma tábory, protože vlastně dochází k segregaci v mnoha ohledech toho společenského života. A případně i mnoha iracionálních rozhodnutích, kdo se má testovat, kdo má jít do karantény, v případě očkovaných, neočkovaných. A to si myslím, že je velice špatné a velice zbytečné, protože se to nezakládá na faktech. Pane Drbale, pokud zůstaneme ještě u očkování, vidíte nějakou šanci, jak zvýšit proočkovanost obyvatel? Teď v poslední době se velmi diskutuje o uvozovkách brutální kampani, které ze strany ministerstva zdravotnictví, přesvědčování, omezování. Vidíte nějakou cestu, jak zvýšit proočkovanost České republiky? Já jsem přesvědčen, že ty kampaně, které se tě vedou, včetně té obrazové kampaně, je velmi kontraproduktivní, že to nepovede k žádnému výsledku. A otázka je, co má být vlastně cílem očkování. A myslím si, že z toho epidemiologického hlediska snahu epidemiologů je záchrana lidského života. Na to máme i jiné nástroje než samotnou vakcínu, které po hříchu nepoužíváme. Nepoužívá i primární péče, praktici, nemáme doporučení pro ty lékaře. To znamená, my skutečně po tom roce a půl nemáme doporučení z oficiálních míst. A nejsme v tom sami, je to celosvětový problém, aby vlastně lékaři věděli, jak mají s těmi konkrétními pacienty zacházet. Dostupné léčebné prostředky, existují dostupné léčebné metody, které jsou k dispozici srovnatelně, řekněme, nákladově srovnatelné s vakcínou? No, samozřejmě jsou to běžné generické léky, jejichž bezpečnost už je dávno ověřená, praktici mohou používat, byly i na COVID zkoušené, ale prostě nedostávají se ty informace k lékařům a myslím si, že my na to s kolegy upozorňujeme už od počátku, napsali jsme x článků. Myslím si, že ta doporučení, když jsem se měl, jsem četl poslední doporučení ministerstva zdravotnictví, opět to tam není. To znamená, skutečně ty jako principiální informace, jak nakládat s každým pacientem v každé fázi toho onemocnění, vysloveně chybí. A jak si ta příčina léčba těch symptomatických jedinců je poměrně jednoduchá. Vy s tím musíte toho pacienta kontaktovat, musíte ty pacienty mít rozstředěné na ty rizikové, na ty méně rizikové, no a aplikovat to dané léčivé, prostě ty léčivé prostředky tam, kde je to vhodné. To znamená vakcínu tam, kde je to vhodné, kde je to indikované a ty další látky tam, kde je to opět vhodné. Musíte vléčit včas především, musíte skutečně podchytit každý ten případ včas. Takže jsem přesvědčen, že ta léčba existovala víceméně od prvopočátku covidu, už od jara ty studie byly provedené, ale
jak si ty generické léky se moc nepoužívají. Jsou to ty často zmiňované léky, o kterých se diskutuje, izoprinosin, další? Ne, v žádném případě. Jsou to léky, které potlačují imunitní reakci, jsou to kortikoidy, kortikosteroidy, jsou to léky, které regulují koagulaci, protože ten hlavní efekt viru SARS-CoV-2 je, že ten jeho S-protein, který je součástí vakcín, se váže na receptor, který vám výrazně disbalancuje základní koagulační kaskádu. To znamená, je to prokoagulační stav, vytváří se mikrotromby, potom ucpávání cef a tak dále. Většina těch klinických příznaků je pak s tím souvisí. A to, podobné léky se používají minimálně? Přesně tak, na jiné diagnózy se používají. Nejenom na to, ale používají se v nemocnicích na léčení COVID-19. Ale velmi málo. A rozhodně to není v rukou praktiku. Pane Drbale, je tohle věc, tedy, která nás čeká opakovaně? Máme se připravit na to, že budeme sledovat počty nakažených poté s nějakým časovým odstupem, počty lidí v nemocnicích, počty lidí na intenzivní péči a s tím související omezení života. A podívejte, já tyto čísla v médiích vidím velice nerad, protože to přesně vyvolává ty emoce. Já si myslím, že je potřeba vrátit tu diskuzi na naprosto racionální věcnou stránku a to postrádám. Číslo R o této epidemii skoro nic nevypovídá. Ta epidemie se šíří ohniskově. Tam je důležitější faktor disperze, který popisuje. A musím říct, že mě vlastně překvapuje, jak moc tato čísla hýbou společností a hýbou tou vědeckou odbornou komunitou. A já bych řekl, že co je důležité, a to je pro každou infekci, nejenom pro tuto, je skutečně identifikovat ty ohniska a tam kolem nich cíleně zasáhnout. To je alfa omega všeho a nic víc bych tom nehledal. To znamená úplně stejně, jako je to u jiných respiračních infekcí a před měsícem už Evropské centrum pro kontrolu nemocí vydalo doporučení, že se máme vrátit k normálu. Máme testovat kolem symptomatických jedinců, máme testovat na všechny respirační viry, nejen na COVID. A to je správné rozhodnutí. Prostě my musíme vědět, jaký je celkový obrázek. A ne vlastně vyvolávat těmito čísly, které skutečně moc neříkají dojem, že se děje něco hrozného. Prostě ten virus tady bude. Tečka za koronavirem v tom případě vakcinací to nebude. To už dneska je úplně jasné. A samozřejmě ty vakcíny nám pomůžou. Já jsem imunolog. První věc, kterou říkám studentům, co přinesla imunologie světu, očkování. Zachránila 100 miliony životů. Prostě tak to je. Ale musíte vždycky zvážit ten risk a benefit každého toho zásahu. A očkování je zásah do integrity jedince. To znamená, musíte opravdu velmi bedlivě zvažovat to použití každého takového zásahu. To v té současné situaci nevidíte poměr risk-benefit ve prospěch toho, že by se lidé měli nechat očkovat? Už v současné době existuje velmi malé procento lidí, pro které to očkování skutečně je život zachraňující. A na druhou stranu je třeba říct, že ti, kteří jsou na očkovaní, nejsou chráněni proti těžkému průběhu a smrti, protože tento virus, zvlášť té variantě Delta, se šíří tak rychle, ten je skutečně tak infekční. A ty některé monoklonální protilátky, které nemocnice dnes ještě používají, v podstatě nemají žádnou účinnost. Takže my máme situaci, kdy vlastně víme, že některé ty léčivé prostředky nefungují nebo nefungují preventivně jako vakcína 100% a nikdy nebude fungovat 100%. Já bych odhadoval z toho dlouhodobého hlediska, že to posune k 50%. Ale to jsou normální účinnosti vakcín, takže nic překvapivého to není. Vrátil bych se k normálu prostě tak, jak zní určitá doporučení a testoval bych prostě v ohniscích všechny respirační viry nárazově tam, kde je ten problém.